To, proč jsme se sešli, je, abychom tady mluvili o genderu. Situace je ale taková, že na západě nebo v zemích, které považujeme za rozvinuté nebo rozvinutější, než jsou ty naše, je situace s genderem trošku jiná než u nás. Je to taková věc, která k nám přichází, ale ještě úplně nepřišla. Takže jedna z věcí, které si dneska musíme tady uvědomit, je, že mluvíme jakoby trošku o dvou světech, ale ty dva světy se v rámci genderu velmi rychle propojí. Tak já bych teď poprosila režii, jestli by nám mohla dát první obrázek. Možná znáte časopis National Geographic, který vychází i v češtině, a lednové číslo se plně věnuje genderu. Kdybychom gender chtěli vyjádřit jedním obrázkem a mlčky, pak by stačilo opravdu to takto zvednout. Už to vidíte. Tak, a to nás inspirovalo k tomu, abychom řekli, že aspoň jak tvrdí časopis National Geographic, tak pominul čas binárního světa. Binární svět v tomto případě znamená pouze muže a ženy. Mnoho lidí totiž podle genderu je mezi námi někde mezi. Jsou takzvaně nebinární. A v tomto směru, tady my spolu s Danielem nyní, představujeme zastaralý binární model. Starý odcházející svět. Ale vidíte, že není tak škaredý, myslím, že je velmi hezký docela. Takže úplně bych ho nezahazoval, ale říkali jsme si s Katkou, že s tím asi budeme muset něco udělat a že třeba z příště, až se takhle sejdeme, tak Katka přijde v kalhotách a já v sukni. Je pravda, že Katka měla tendenci už to udělat teďka, ale já jsem se na tu sukni necítil teda moc. No. Takže snad někdy příště možná. Otázky genderu ale jsou velmi vážné otázky ve skutečnosti. Jsou to otázky, které odhalují něco, o čem se dlouho nemluvilo v naší společnosti a je dobře, že se to odhaluje, ale současně samozřejmě se stávají prostředkem k vedení společnosti a k vedení lidí směrem, který nemusí být vždycky úplně ideální. Takže jsme tady proto, abychom si řekli, abychom otvírali ty otázky, abychom mluvili o tom, co všechno se pod tím genderem skrývá. A jsme tady proto, abychom si řekli, že mnoho lidí si klade velmi vážné otázky a ty vážné otázky se týkají genderu a společnosti, týkají se genderu a jednotlivců, týkají se genderu a církve. Je otázka, jestli církev má vytvářet nějaký prostor nebo nemá vytvářet nějaký prostor pro otázky genderu. A týkají se také osobně mnoha lidí, kteří nesou těžké břemeno a chtějí se s ním nějak vyspořádat. Myslím, že je dobré dodat, že té otázky genderu se samozřejmě chopili i různí ideologové a lobbysté. Objevila se takzvaná genderová ideologie. A jako proti každé ideologii i proti genderové ideologii se dá bojovat. Někdy bychom mohli to vnímat tak, že se lidé rozdělili do dvou znepřátelných táborů. A potom někdy možná dochází i k tomu, že vlastně neskoumají podstatu věci a nekladou si těžké otázky. No a proto jsme vlastně tady, že nejsme tady proto, abychom vedli nějakou bitvu, nejsme na bitevním poli. Jsme tady proto, abychom se otevřeli těm otázkám a abychom s takovou velkou poctivostí hledali, o co vlastně jde. Abychom šli takzvaně k podstatě, k jádru věci, do takové míry, do jaké je to možné. Samozřejmě, že k tomu je potřebná důvěra, atmosféra důvěry. Nejsme tady proto, abychom našli a dali a spečetili jakousi konečnou odpověď. Jsme tady proto, abychom otevřeli ty otázky. A je možné, že těch otázek ve vaší hlavě je dneska X, ale až budete odcházet z tohohle semináře, tak jich bude X plus Y. A to Y nebude úplně malé číslo. Takže bude to taková dneska, řekněme, dobrodružná cesta. Ale my máme tu mimořádnou možnost, že tady budeme mít taky velmi zajímavého a mimořádného průvodce na té cestě. A tím průvodcem je španělský psycholog a psychoterapeut Iñaki Guerrero. Pochází ze Španělska
a momentálně žije v Itálii. A je to člověk, který žije a pracuje v zemích, kde se dá říct, že zítra již znamená dnes. Ano, my jsme dokonce objevili. My jsme dokonce objevili, že i nějaký přiznal se, že je z Baskicka. A nevím, co víte o Baskicku, ale my jsme včera konstatovali, že jediné, co víme o Baskicku, jsou tamní teroristé, kteří ETA, organizace ETA, která bojuje za Baskicko a jeho svobodu. Takže i nějaký je první Bask, kterého já jsem v životě naživo potkal. A jsem za to velmi rád. Je to člověk velmi zajímavý a velmi, velmi poutavý. Takže v tuhle chvíli, než ho pozveme ještě na pódium, tak uděláme jednu technickou věc. A sice nasaďte si sluchátka, všichni, kdo nemluvíte italsky, a uděláme zkoušku sluchátek, protože chceme, aby pokud možno jsme i nějakému i rozuměli. Takže slyšíte, teď byste měli něco slyšet ve sluchátkách, měl by to být kanál 6, funguje, všechno funguje, výborně, tak děkujeme. Takže důležitá věc poslední, kterou ještě řeknu, je, že ty otázky, které... Obě řeči budou, ano, obě řeči, teď si je dejte dolů, teď... Je to tam zajímavé, že všechno je na kanálu 6, to znamená, když mluvíme česky, tak to tam slyšíte italsky, když se bude mluvit italsky, tak to tam slyšíte česky. Musíte to dát dolů vždycky. Jo. Tak poslední věc je, můžete psát svoje otázky, komentáře, cokoliv a hodit do košíčku, tady vidíte košíček na klavíru a jeden je u východu z téhle místnosti. Takže cítte se svobodně psát, sepisovat svoje otázky a budeme doufat, že na ně přijde potom řada, budeme se snažit, aby co nejvíc zazněli. A v tuhle chvíli už prosím vás přivítejte bouřlivým potleskem i nějakýho. Takže děkuji velmi za pozvání, abych k vám hovořil. Byl jsem překvapen tou krásnou organizací. Nemyslel jsem si, že to bude věc tak velká, pěkně organizovaná. Předpokládal jsem, že to bude něco, jako po domácku, jak se říká u nás. Ale je to velmi pěkně organizované. A doufám, že budeme to na té úrovni odpovídající. Řekli vám, že jsem psycholog, pocházím z Baskicka, na severu Španělska, teď žiju v Itálii a jsem psycholog, pracoval jsem v různých prostředích, učil jsem na univerzitě a především jsem pracoval v oblasti terapie jako psycholog. V posledních letech od roku 2005 do roku 2015 jsem byl v Bilbao v Baskicku. Pracoval jsem v diecézi tamní. Měl jsem svoji ambulanci psychologickou, ale diecéze mě najala jako psychologa, čili všechny komplexní, komplikované situace v diecézi, jako se seminaristy, s kněžími, řeholníky i některé manželské dvojice, věřící, které žádali o pomoc diecézi, tak je posílali ke mně. Pracoval jsem s těmito lidmi a setkal jsem se různé komplikované situace. A byla to ale pěkná práce, potom jsem začal pracovat už trochu předtím s hnutím Focolare, s lidmi z hnutím Focolare a nakonec mě požádal, aby šel do Lopiana, kde je centrum hnutí Focolare, abych tam pracoval výlučně s lidmi patřícími do hnutí Focolare. Teď asi téměř 2 roky jsem tedy v Lopiano.
Téma genderové ideologie je tématem, na němž jsem začal pracovat již před mnoha lety, na začátku roku 2000, protože to začalo velmi silně vstupovat do Španělska, tato ideologie. Začal jsem vidět divné věci, trošku nesprávné, jako ani vědecky správné, a chtěl jsem vědět víc a začal jsem tedy se informovat, studovat. Našel jsem mnoho informací zajímavých, proto první věc jsem napsal malý článek pro časopis Nové město, Čitanova ve španělštině. Bylo to publikováno a dostal jsem řadu ohlasů, řadu otázek, mnoho lidí chtělo vědět víc. Byl jsem pozván na kongres, národní kongres ve Španělsku na toto téma a někdo, kdo si přečetl můj článek, mě pozval a pak jsem to zase tím začal zabývat větší hloubky. Ve Španělsku teď, Španělsko je považované za jednu z evropských zemí, která je nejdále v té aplikaci genderové ideologie. A takže začneme trochu, abychom pochopili, co je to genderová ideologie. Takže genderová ideologie. Omlouvám se, že ty obrázky jsou italsky, ale překladatelé to budou překládat z italštiny. Genderová ideologie, v italštině se říká genderová ideologie, používá se anglický termín gender, ale byla by to rodová ideologie, by byl ten správnější překlad. Vzal jsem některé texty jednoho španělského autora, profesora na univerzitě. Je to osoba velmi schopná, studoval do hloubky, toto téma je advokát také, a jmenuje se Jesús Trillo Figuerola. Říká, tuto větu říká, když hovoří o ideologii, říká, ideologie vytváří teorii a praxi politickou ve službě nějaké revoluční věci. Je to teorie i praxe a jsou ve službě čemusi revolučnímu, co má změnit revolučně věci. A jaká je to ta revoluční věc? Je to získání moci, aby se mohla proměnit společnost a ovládat ji v souladu s teoretickým modelem předběžně stanoveným pro ní samotnou. Čili ideologie předpokládá, že uchvátí moc, aby dokázala proměnit společnost ve funkci toho, co si ona myslí. Víte, ideologie lze považovat za je to určitý teoretický celek, který nemá vědecký základ, pravý vědecký základ. Začíná se z určitých principů, které nejsou vědecké. Můžeme vyjít z nějaké typické ideologie, marxismus, typická ideologie, nacismus nebo fašismus, které začínají z myšlenek, které nejsou pravdivé, nikdy se o nich nediskutuje, ale inspirují celý životní styl, formu konání a především zákony, které vnucují z vnějšku, ze zhora. Nelze jít proti nim, protože se to stane. Tady je další věta od toho Jesuse Trillo. Ideologie určuje a předem determinuje skutečnost. Věci nejsou takové, jaké jsou, pokud, ale jsou takové, jaké chceme, aby byly. Vychází se stále, já chci, aby věci byly takto, a tedy konám, jako kdyby tomu tak bylo. Nikdy se neklade tato otázka, to je ten princip. Proto ideologie deformuje realitu do té formy,
která vyžaduje, aby věda se upravila podle jejich ideologických předpokladů. I když proto, aby to dokázala, musí znásilňovat výsledky vědeckých důkazů anebo je skrývat. To platí pro celou marxistickou teorii, v historii interpretace historie marxismu nebyla, začalo se odtud a to se aplikovalo. Stejně tak racová teologie, tím se začínalo a to se potom aplikovalo. A nikdy se nešlo do hloubky na vědecké úrovni, aby se viděli, zda ty výchozí myšlenky jsou pravdivé nebo ne, to nikoho nezajímalo. A byla snaha dokonce manipulovat vědu. A k tomu dochází i s genderovou ideologií. Utopie, která káže genderovou ideologii, chce ustanovit společnost hedonismu. Protože si myslí, že lidské bytosti mohou dosáhnout štěstí v realizaci svých sexuálních přání bez hranice morální, právní nebo dokonce tělesné. A zároveň je nám řečeno, že společnost, rajská společnost, která už vidíme, bude postupně stále lepší v té míře, v níž lidská rasa se bude zlepšovat skrze eugenismus, skrze kontrolu porodnosti a skrze potlačení sexuálních rozdílů. To říká genderová ideologie, je to jasné, jasně to říká. Ve skutečnosti genderová ideologie zahrnuje mnoho dalších nefeministických hnutí. Hovoří se o radikálním feminismu. Narodila se v radikálním feminismu. Budeme to hovořit více, ale patří tam i jiná hnutí, nejen feministická. A došlo to až tak daleko, že feministky, pravé feministky říkají, přijmout genderovou ideologii je pro feminismus určitý druh sebevraždy. Radikální feministky nesouhlasí s genderovou ideologií. Říkají, že ničí feminismus, ničí to ženské, ženskost. A je třeba dávat pozor, že mnozí zaměňují genderovou ideologii s feminismem. Myslí si, že to všechno, co říká genderová ideologie, že je správné, protože brání ženu před kulturním maskilismem, mačismem, převahou mužů, ale to není pravda u radikálního feminismu, genderového feminismu, genderové ideologie. Je to pravda u feminismu, pro feminismus, který se nazývá rovnostářský. Někteří ho nazývají francouzský feminismus, protože měl velkou sílu ve Francii. Je to feminismus, který káže myšlenku, že muži a ženy mají stejnou hodnotu a musí být považováni na stejné úrovni, ale udržet si své charakteristiky. Ženy mají být ženy, ženami, muži mají být muži a mají spolupracovat, aby společnost stále více brala v úvahu ženské charakteristiky i ve organizaci společnosti. Avšak genderová ideologie vychází z postoje dialektického, marxistického, to znamená, muž je utlačovatelem, žena je utlačovaná proletářka, čili žena musí bojovat proti muži, je to vyhlášená válka, muže proti ženě proti muži. A to je dědictví marxismu. A to brání mnohé ženy, které začínají s genderovou ideologií. Simone Beauvoir, jedna z prvních, je tady taky ta slavný francouzský filozof Michel Foucault, který brání tuto myšlenku velmi silně jako setkání, střetnutí, jako boj ženy proti mužovi.
Vliv tohoto myšlenku v této protikultuře, která této ideologie v naší protikultuře je rozhodující. Její vliv je mnohem větší, než si myslíme. Genderová ideologie vykonávala despotickou úlohu v kulturní hegemonii, která ovládá myšlení a názory, veřejné myšlení názory na západě skrze takzvaného politicky korektního myšlení. Oni dokázali, aby se cítilo, že genderová ideologie je něco univerzálního, něco, co všichni přijímají, něco, co je pozitivního. A kdo je proti tomu, stojí mimo. Nemůžeme diskutovat o principech genderové ideologie, protože automaticky člověk je mimo. Genderová ideologie nepřijímá dialog, buď ty přijímáš to, co říkají oni, nebo jsi mimo. Oni se pohybují ze zhora, kladou zákony, já jsem ze Španělska a mohu říct, že ve Španělsku je to hrozné. Všechny zákony, které se přijímají na této úrovni, jsou tak silné, že teď už je povinné učit ve školách principy genderové ideologie. Pro malé děti od 3 let výše jsou povinné učebnice a katolické školy, které nechtějí toto přijmout, tak se jim odeberou subvence. Jsou ohroženy, že se jim odeberou subvence a tyto principy ideologické, genderové, jsou pověřeny určité asociace, určitá sdružení, určité lobby LGBT, nebo gejovské lobby, jsou pověřeny, aby je učili ve škole. Přicházejí do škol a vyučují tyto principy. To je situace, která je už ve Španělsku. Není to věc nějaká futuristická nebo science fiction, ale ve Španělsku už tomu tak je. Na rozdíl od ostatních totalitárních hnutí v dějinách lidstva, tato ideologie zamýšlí vetřít se do myšlení individua, aby dokázala přirozenou formou změnit způsob jeho chování ve společnosti. Genderová ideologie se snaží prosadit se totalitním způsobem prostřednictvím uplatňování absolutní moci, zvláště na úrovni nadnárodní, a odtud vstupovat do různých národů a států ovládnutím propagandistických prostředků a prostřednictvím kultury. Důkazy, jež to dokumentují, jsou skutečně zdrcující. To říká jeden univerzitní profesor z Argentiny, Jorge Scala, napsal velmi zajímavou knihu o tom, jak pracuje genderová ideologie, protože genderová ideologie pracuje prostřednictvím mezinárodních institucí, především v OSN je velmi silná, to bylo to pekingské setkání v roce 1995, kde začala pracovat ta silná lobby v rámci OSN, aby vnucovala všem zemím genderovou ideologii. Ukážeme příklad. Před týdnem v Baskicku, v mé zemi, byl jedna transgenderová organizace, žádali od ní, aby udělala reklamní kampaň ve všech městech Baskicka ve prospěch transgenderu. To znamená přijetí genderu jako něco normálního. A udělali tyhle ty plakáty. Právě před týdnem to bylo. Vidíte ten plakát? Je tam vidět 4 děti, ty 2 menší, jedna je, jsou to 2 děvčátka. Na pohlavních orgánech je to vidět, ale jeden se zdá jako chlapeček, ten druhý s krátkými vlasy jako děvčátko. A ty druhý, to jsou zase
chlapci a jeden vypadá jako chlapeček ten s dlouhými vlasy a ten druhý jako děvčátko. A pod tím je napsáno španělsky a baskicky věta, která říká, jsou děvčátka s penisem a jsou chlapci s vaginou. Tak si je to jednoduše, tak je to prostě jednoduché. To se objevilo ve městech na různé před dvěma dny. Mi tu fotku toho plakátu poslal jeden přítel z Bilba a říkal, podívej, co tam dali do autobus, na autobusy ve městě. A poslal mi tyhle, aby to, jaká je skutečnost. Kdo to dělal, ty plakáty, to je jedna asociace, transgenderová, nebo rodiče transgenderových dětí. A žádal se od nich, aby tu kampaň udělali, aby se upozornili děti a potom byla také učebnice, povinná učebnice ve všech školách v Baskicku, která ukazuje tyto myšlenky. Je to tatáž myšlenka. Jsou děvčátka s penisem a chlapci s vaginou. To je z knihy, která je ve všech školách od 3 do 12 let a musí se podle toho učit v této linii. A to jsou, a nikdo nemůže nic říct proti tomu, protože byl nějaký profesor ve škole, který proti tomu protestoval, hovořil k rodičům v katolické škole proti tomu a autority se rozhodli, že odeberou subvence té školy, podporu finanční. To je před měsícem, dvěma, bylo to ve všech španělských novinách, ještě je ten spor, ještě pokračuje. To je před dvěma dny, jsem dostal další knihu, která se dostává do škol. Je to španělsky napsáno, jsem to nepřeložil, to stačil přeložit, mi to přišlo včera. Říká španělsky, možná jsi slyšel od někud některé z těchto vět, ale jsou to věty, které jsou lživé. Říkají například tyto věty. Organismus je mužský nebo ženský po celý svůj život. Ne, není tomu tak. Mnohokrát jsou rostliny nebo zvířata, která může být někdy sameček, někdy samička. To je druhá věta. Muži jsou větší než ženy, to není pravda. U mnoho druhů ryb jsou samičky větší než samečkové. Za třetí, samice rodí, samečkové ne, to není pravda. Existují samičky, které vkládají vajíčka do vaku samečka a ten je potom dochová a porodí. To jsou nějaké mořské živočichy. Za čtvrté, samičci a samečkové jsou fyzicky odlišné. Ne, některých druhů se zdají být přesně identické, totožné. Za páté, sameček má penis a samička produkuje mléko. Ne, samičky jen mají strukturu totožnou, jako je penis u samečků a u některých druhů zase samečkové produkují mléko. Za šesté, samečkové kontrolují samičky. U některých druhů je to naopak, u ostatních se oba dva rozhodnou, že se spáří. Za sedmé, samičky mají přednost žít ve dvojicích, samečkové ne, u některých druhů samečkové a samičky chtějí být spolu, jako ve dvojici. To jsou příklady, to bylo před dvěma dny.
kniha, která se rozšířila do všech škol s tímto, to je v Andaluzii na jihu Španělska. To je kniha a touto knihou budou potom dělat výstavu z obrázky a všechno. A bude to procházet všechny andaluskými školami a je to nějaký bude to vysvětlovat nějaký kolektiv gejů, kteří jsou pověřeni, aby tohle vysvětlovali všem dětem. Dale O'Leary, to je osoba velmi schopná, napsala knihu Genderová agenda a asi 15 nebo 20 let pracovala v OSN, sledovala celý ten proces, jak funguje genderová ideologie, jak proniká do společnosti všechny ty normy. Říká, pro genderové feministky to, co je rozdílné, je nerovné a to, co je nerovné, je nespravedlivé. Závěr. Musíme být totožní, muži i ženy, nesmí být žádný rozdíl. Sulamit Firestoneová, radikální feministka, říká, přirozené není nutně lidskou hodnotou. Lidstvo začalo předbíhat přírodu. Již nemůžeme ospravedlňovat pokračování diskriminačního systému tříd podle pohlaví na základě jejich původu v přírodě. Chápete? Příroda pro radikální feministky genderové ideologie nemá žádnou cenu. Důležité je, že my vědecky můžeme udělat z muže ženu a z ženy muže. A naopak, když už i děti, protože Shulamit Firestone má jiné velmi silné věty, říká, teď s technikou, která tady je, je možnost eliminovat, odstranit mateřství. Už matky nebudou zapotřebí, budeme moci vytvářet celé těhotenství, probíhat v laboratoři. Matky nebudou zapotřebí. Mezi jiným dochází k tvrzení, že mateřství je kulturní konstrukt. Není to něco přirozeného, ale to říkají pokojně, pohodlně. Je to překvapující, protože nikdo nic neříká, jako vůbec se nikdo proti tomu nestaví. A to říkají trvalé ve všech těch organizacích OSN se používají tyto věty, tyto myšlenky a snaží se je vnutit všem delegacím z celého světa. Kdo nejvíc tlačí v této linii, jsou USA a Evropská unie. Nutí všechny OSN, všichni jsou spojeni s genderovou ideologií proti všem ostatním zemím. Jedním z nejsilnějších hlasů v OSN na toto téma je Vatikán a potom některé latinsko-americké, africké země a muslimské země, které se staví proti, nejvíc staví proti, aby se vnucovala tato genderová ideologie. Genderová ideologie teď vede všechny organizace genderově prosazovaná USA a Evropskou unii. Existuje snaha o její prosazení do ostatních zemí pod silným, dokonce i ekonomickým tlakem. Chceš-li nějaké ekonomickou pomoc od OSN, musíš podepsat toto prohlášení v duchu genderové ideologie, nebo musíš přijímat zákony v tvé zemi ve prospěch potratu, manželství gejů a tak dále. To je skutečnost, v níž se nacházíme. Tady je takové shrnutí toho, co říká genderová ideologie, potom budeme o tom hovořit podrobněji, abychom pochopili to všechno.
První bod. Ženy, které se rozhodnou věnovat se svým dětem a rodině, jsou kulturně odcizené a je třeba se snažit vychovávat děvčata, aby se takto nerozhodovala. To je jeden, říkají to otevřeně tohle, je třeba se vyhnout, aby děvčata se rozhodovala být matkami rodin. Druhý bod, ve všech aktivitách musí být mezi muži a ženami parita 50:50 a když tomu tak není, je to zřejmý signál, že existují chyby ve výchově anebo v institucích dochází k diskriminaci. Je tady jeden fakt z univerzity USA, že to byla linie, která chtěla bránit rovnost a byla obviněna, protože dělala diskriminaci žen vůči mužům. Jak je to možné, že ta univerzita byla překvapena, protože má velmi jasnou politiku rovnosti? Ano, říká, na úrovni sportu, jak to? My máme stejné, všechno stejné pro muže a pro ženy, stejné monitory, všechny relátory, všechno stejné, stejné materiály, všechno je totožné. Jak to, že diskriminujeme tedy? Jaký druh diskriminace? A to obvinění spočívalo v tom, že ano, ale je víc mužů, kteří sportují, než žen. To znamená, že něco není v pořádku. Mělo by to být 50:50. A přišlo to k soudu a soudce rozhodl, že pokud nedokáží, aby bylo víc žen, které sportují, musí zmenšit počet mužů, kteří sportují. To není fakt, nějaká historka, nějaká anekdota, je to reálné, je to tak skutečně. Abyste viděli, jak silná je ta idea 50:50. Pokud se ženy rozhodnou věnovat se přednostně dětem a rodině, a místo toho, aby šli pracovat mimo domov, bude nemožné dosáhnout parity a muži budou i nadále ovládat společnost. Proto je třeba převychovat ženy, aby se takto nerozhodovaly. To jsou jejich strategie. Rodina je udržována především postavou matky, což způsobuje, že ona se nemůže stejně intenzivně jako muž věnovat práci mimo domov. A proto je rodina považována za kulturní konstrukci, kterou je třeba odstranit. Rodinu je třeba odstranit, to je pro ně jasné, o tom nejsou pochybnosti, říkají to otevřeně. Žena musí mít stejný sexuální požitek a rozkoš jako muž, to vyžaduje, aby se přijímal potrat a všechny druhy antikoncepce a sexuální styky zároveň byly svobodné na všech svých úrovních podle sexuálních preferencí každého člověka. Všechny sexuální tendence musí být přijímány, každá se má považovat za rozdílný rod. Děti jsou zvány, aby do oblasti sexu začaly být uváděny co nejdříve, aby experimentovaly a tak objevily svůj vlastní rod, svůj vlastní gender. Ve školách už tomu tak je, 10-letí, 11-letí říkají, musíte vyzkoušet, experimentovat, jaký je váš gender. Pro změnu kulturní mentality v těchto oblastech je důležité, aby děti nebyly podřízeny svým rodičům, ale aby se rozhodovali, zda budou mít pohlavní styky sami nebo s poradou veřejných orgánů, které nejsou povinny sdělovat to rodičům, a to i kdyby se jednalo o mladistvé. Tyto veřejné orgány mohou zajišťovat dodávání antikoncepčních prostředků pro ně a usnadnit potrat, aniž by se o tom rodiče dozvěděli. To ve Španělsku je zákon, takový
jsou centra, která dávají pilulku den poté všem dětem, které to chtějí, i když jsou mladiství. A není žádná kontrola, to je hrozné. Jsou mladiství, kteří stále chodí pro tu pilulku a účinky fyzické jsou hrozné. Není žádná kontrola. Orgány nejsou povinny něco hlásit rodičům. A mohou také prosazovat potrat u mladistvých, aniž by o tom rodiče věděli. A to je legální ve Španělsku. Předpokládá se, vyžaduje se, aby děti si mohly užívat sexu neomezeně a bez morálních dozoru rodičů. Proto v některých zemích, jako například ve Španělsku, byl až donedávna legální věk pohlavní styk 13 let. Čili 13-letá dívka mohla mít pohlavní styk s dospělým a nebylo to považované za pedofilii nebo pederastrii. Bylo to její právo. S ohledem na jeden případ, který měl velký mediální dopad, jedna děvče, které spáchalo sebevraždu po takovomto styku a udělalo to velký rozruch ve Španělsku, takže se byly různé skupiny pro život, které se daly do pohybu a zvýšilo se ten věk na 16 let. Rodiče nemohli zabránit, aby jejich 13-leté děvče, 13-letá dcera měla sexuální styk s dospělým. Nemohli dělat nic. Byla svobodná, to děvče bylo svobodné se rozhodnout a oni tomu nemohli zabránit. I ve Španělsku 16-17-letá může udělat potrat bez souhlasu rodičů, aniž by to rodiče věděli. To je zákon ve Španělsku. To je, sám chtěl ukázat ty diapozitivy, abyste viděli, jak funguje ta genderová ideologie. Můžeme hovořit, odkud pochází, odkud se rodí. Řeknu vám některé poznámky, které jsem si tady udělal, abychom pochopili. Prvá věc je pochopit, odkud pochází slovo gender. Porozpráváme si o tom něco. Já jsem si to někde poznačil. Slovo gender je používané, bylo poprvýkrát použité v kontexte štúdia, kterému se hovorilo štúdium o ženě. Pozdvihlo to radikálny feminizmus, hlavně v Spojených štátoch amerických. Boli to oddelenia venované štúdiu ženy. A toto štúdium sa veľmi rozšírilo jednak v Spojených štátoch, ako aj v Európe. A odtiaľ sa začala rodiť myšlienka, ktorí už ani sa nevenovali štúdiu ženy ako feminizmu genderového charakteru, pretože odkiaľ pochádza táto ideológia. Poprvýkrát, keď sa hovorilo o gender, bol to jeden psychiatr, Američan, lekár, ktorý obraňoval myšlienku, názor, že správanie, spôsob konania muža či ženy sú odlišné, ale závisia výlučne od výchovy tento rozdiel. Neprijímal, že by do toho mal vplývať nejaký vrodený prvok, že či je niekto muž alebo žena. A bránil to veľmi mocne. Začal hovoriť o gendri, že je to celá forma konania muža alebo ženy, ale ktorú sa naučil sa nej, nie je mu vrodená táto schopnosť. A on to potom prepájal so všetkým. Vo vedeckom svete to bolo zaujímavé, stalo sa to zaujímavým prvkom, pretože nie všetky rozdiely medzi konaním, správaním muža a ženy samozrejme nie sú vrodené, ale sú získané výchovou, vzdelaním, spoločnosťou. Preto táto myšlienka, toto slovo mohlo zahrňať určitú kultúrnu
kultúrny aspekt konania muža a ženy. A takto sa začal používať tento termín v antropológii, v iných vedeckých oblastiach, pretože to zaujalo pozornosť. Ja vám to hovorím len preto, že keď sa potom začala radikalizovať táto ideológia, začala sa používať preto, aby sme povedali, že všetky rozdiely v rozdiele správania muža alebo ženy sú kultúrneho charakteru. Všetky rozdiely. A tak oni potvrdzujú, bez toho, že by mali, že by sa hanbili, že aj pohlavné orgány mužského alebo ženské sú jediným rozdielom medzi mužom a ženou. Všetko ostatné je naučené. Tvrdia dokonca aj materstvo. Sami rozumieme, že sú to tvrdenia, ktoré nemajú, sú otrhnuté od vedeckého poznania a oni sú pritom úplne kľudní. Ideológia gender v mnohých krajinách je už evidentná, ako aj v Španielsku. Je mnoho hnutí, ktoré preto pracujú, vznikajú zákony. A oslobodiť sa od ideológie gender, to znamená ísť proti zákonu. Napríklad v Španielsku sú štyria biskupy, ktorí boli obžalovaní a ich boli pozvaní na súd proti tomu, že sa postavili proti tejto ideológii. Štyria biskupovia. Jednu psychologičku, ktorú poznám osobne veľmi dobre a veľmi pomáha homosexuálom, ktorí sa chcú zmeniť, ktorú zažalovali kvôli tejto práci. A hrozí jej nebezpečie, že stratí licenciu psychologičky a zároveň ju pokutovali výškou 45 000 eur. A sú to ľudia, ktorí sa na ňu obrátili s pomocou, ale je to proti španielskému zákonu. Nesmieš Španielsku pomôcť homosexuálovi k zmene, aj keď ťa o to prosí. Je to zakázané zákonom. Čo sa týka ideológie gender, mnohokrát hovoril aj pápež František, pretože je to tak. A pápež František v Amoris Laetitia, v tomto postsynodálnom dokumente o rodine v čísle 56, môžete si to tam sami prečítať, píše: ďalšia výzva vyplýva z rôznych foriem ideológie, všeobecne nazývanej gender, ktorá neguje rozdielnosť a prirodzenú reciprocitu muža a ženy. Projektuje spoločnosť bez pohlavných rozdielov a vyprázdňuje antropologický základ rodiny. Táto ideológia zavádza výchovné projekty a legislatívne smernice, ktoré podporujú osobnú identitu a citovú intimitu radikálne odčlenenú od biologickej diverzity medzi mužom a ženou. Ľudská identita je ponechaná na individualistickú voľbu, ktorú možno časom zmeniť. Je znepokojúce, že určité ideológie tohto druhu s nárokom odpovedať na isté niekedy pochopiteľné túžby snažia sa presadiť ako jediný spôsob zmýšľania, ktorý má určovať aj výchovu detí. Toto píše pápež. Čiže vidíme, ako je tomu jasné, čo znamená teória gender a preto to jasne vyslovuje. Je to dôležité pochopiť, pretože som videl, že v niektorých prostrediach, ktorí tak trošku hovoria o nebezpečenstve tejto teórie, hovoria, ako by si boli takými zmetkármi, ktorí alarmujú, ale nemá to zmysel. Niektorí zasa miešajú veci, že teória gender je jednoducho feminizmom, ktorý sa usiluje o rovnosť. Nie je to pravda. Je to o mnoho vážnejšie. Genderová teória, viete, v tejto chvíli, napríklad v španielsky, vo všetkých oficiálnych dokumentoch sa nepýtajú na pohlavie, ale na rod.
a v tom rode môžeš napísať, čo chceš. Lebo ešte pred 2-3 rokmi som sa hovorilo o 30-35 druhoch genderu. Teraz sa hovorí, že ich je viac než 70 druhov genderu. Prečo? Pretože identifikovali gender, rod, s sexuálnou tendenciou, príťažlivosťou. Teda existuje gender pre všetko, pre všetky tie zvrátenosti je novým genderom. Musíte si predstaviť, že ideológia gender je, všetci ideológovia tejto ideológie bránia pohlavný styk s deťmi, dospelých s deťmi a volajú to intergeneracionálne vzťahy. Podporujú ich. Sú to veci, ktoré sú prijímané. Spoločnosť ale silno odporuje proti pohlavnému styku detí s dospelými. Ale ak čítaš ich texty, dokumenty, vyjadrujú to veľmi jasne, otvorene. Keď sa vrátim ešte do histórie, môžeme povedať, že slovo ideológia gender vystúpila do popredia hlavne na tom známom stretnutí OSN v 95. v Pekingu. Je to poprvý raz, kde sa vlastne toto slovo poprvýkrát uviedlo. Boli tam viacerí aktivisti na vysokej úrovni. Jedna bola poslankyňou z amerického senátu, bývalá prezidentka Fínska tiež. Nevzpomínam si na jej meno, Virgo Bagotis. Oni boli na tom prvom stretnutí a snažili sa prijať dokument, aby bol dokument prijatý všetkými účastníkmi, hovoriaci o teórii gender, pričom nikto nevedel, o čo sa jedná. V Pekingu hovorí táto Bella Thug. Termín gender vznikol od oddelením sa od slova pohlavie, čím vyjadruje situáciu, že úloha muža a ženy sú sociálnymi konštrukciami. Nehovoria, že sú čiastočne spoločenskými konštrukciami. Nie. Bodka. Sú také. Neexistuje nič odlišné. Mohli by sme viacej hovoriť o veciach, ktoré tvrdia oni, lebo existuje veľmi veľa textov, ktoré idú v tejto línii, ale pretože je to veľmi jasná línia, žiadne pochybnosti a skutočne to vnúcujú v Španielsku i v ďalších severoeurópskych krajinách i v Spojených štátoch. Vnúcujú, pretláčajú tieto zákony. Dokonca i na kongrese v USA sa debatovalo, či zakázať alebo nie terapiu homosexuálom. Snažili sa urobiť zákon, ktorý by zakazoval pomáhať homosexuálom. Žiaden psycholog, ktorý by to chcel urobiť, je to vec, za ktorú môže byť odsúdený. Teraz by som rád prešiel, pretože existuje jeden prvok, ktorý je typický pre gender, aj keď je tam mnoho prvkov. Oni sú za potrat, za antikoncepciu všetkých možných druhov, absolútna voľnosť sexu, samozrejme bezpodmienečné prijatie homosexuálnych manželstiev, homosexualita, toto bez absolútnych hraníc, adopcia detí pre homosexuálne páry a tak ďalej. Zaujímavé, že v týchto skupinách lobby sú spojení nielen s feministkami, ale aj so skupinami, ktorí sa obávajú
ako keby z preľudnenia ľudstva. Napríklad tie neomalcké skupiny, ktoré sa obávajú, že ľudstva je príliš veľa, aj oni idú týmto smerom, pretože týmto smerom sa počet obyvateľstva na svete zmenší. A bol potrat pirulka deň na pre druhý deň. Sú iné skupiny, lobby gay, ktorí idú tým istým smerom, podporujú tieto smery. Potom sú to neomarxistické skupiny. Sú to ďalšie skupiny z rôznych ideológií, ktoré sa pridružili a tlačia, podporujú ideológiu gender. Môžeme sa pustiť overiť si, čo je vedecké v tom, čo hovorí ideológia gender. Oni štartujú z princípov, ktoré sami oni ani nechcú vedieť, čo o tom hovorí veda. Tým, že negujú prírodu, negujú aj vedu. Ale nedávno, pred pár rokmi, bolo to v Norsku, sa urobila štúdia, lebo Norsko je považované za krajinu, kde platí najväčšia rovnosť medzi mužom a ženou. A na univerzite jednej, nespomínam si na meno, kto je to univerzita v Osle. V roku 2009 vypracovali štúdiu z analýzy 50 tisíc študentov na celom svete. Bola to veľmi dobre urobená analýza. Boli zo 40 rôznych krajín a títo študenti boli podrobení sérii otázok, čo by radi študovali, čo majú radi, aké sú ich pracovné, profesné rozhodnutia. A ocitli sa s tým, čo sa nazvalo potom norským paradoxom. Prečo? Pretože zdá sa, že v Norsku, ktoré je krajinou najväčšej rovnosti, došlo k výsledkom tejto štatistiky, ktorá podporuje, že je veľký rozdiel medzi mužom a ženou. Napríklad, čo sa týka voľby povolania. Muži si volia logicky iné typy povolaní než ženy. Napríklad v niektorých, ale chudobných afrických krajinách je to skoro rovnaké, čo sa týka rozhodnutia technického, medzi technickým štúdiom a humanitárnym štúdiom. V Norsku, ale kde, čo sa týka úplnej rovnosti výchovy, je obrovský rozdiel medzi voľbou profesie. To bolo veľmi prekvapujúce, pretože je to úplne proti ideológii gender. Jeden televízny moderátor v jednom televíznom vysielaní sa chcel pustiť do tejto témy a urobil reportáž, ktorú nájdete aj na internete. Je to sympatické, pretože on robí rozhovor s jednými predstaviteľmi tohto výskumného centra ideológie gender a im kladie sériu otázok, ako to, že k tomuto došlo a sami nevedia odpovedať. A hovorí, ale viete, ako to je, ale ešte sa pokračuje v tejto klasickej výchove detí, chlapcov a dievčat. A on hovorí, dobre, áno, vidím, že existujú štúdia, ktoré hovoria, že existujú vrodené rozdiely medzi chlapcami a dievčatami. Nie, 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 to sú štúdia, ktoré to sú prekonané staré veci, ktoré mu ale on sa chcel ísť presvedčiť, že o aké štúdium ide. Išiel do Spojených štátov, Anglicka i tam v Norsku za rôznymi vedcami, ktorí sa tomu venujú a hovorí, že sú to aktuálne štúdia, veľmi dobre urobené a veľmi dobre schválené. A urobil rozhovor s týmito vedeckými pracovníkmi a to, čo natočil, ukázal znovu tým ideologom gender. A títo nevedeli na to odpovedať. Nemali vedecké argumenty ako protiklad. Preto odpoveď, ktorá im bola daná zo strany jednej týchto vedkyň, hovorí, ale to, čo sa treba pýtať, prečo títo vedci sa tak angažujú v tom,
že muži a ženy jsme odlišní. Na toto sa treba zamerať. To odpovedali a nafilmovali títo zástupcovia ideológie gender. Premietlo sa to v norskej televízii. Na záver, norská vláda stiahla podporu organizácie tohto bádania ideológie gender, pretože bolo evidentné, že to je v neprospech. Toto bol záver. To sa stalo pred 2-3 rokmi a môžeme to nájsť aj na internete. Je to veľmi zaujímavá vec. Čiže došlo k veľmi zaujímavým štatistikám. Iné štatistiky, štúdium, veľmi pekné, ktoré myslím, že urobili. Myslím, že to urobí tiež v Norsku. Nespomínam si. Pohľadám to. Nebolo to na Cambridgeskej univerzite v Anglicku. Jennifer Connellan a ďalší autori tvrdia, že pustili sa totižto do tohto. Ak viete, kto je transsexuál, rozdiel je iné, keď je dieťa, ktorý, chlapče, ktorý sa cíti dievčatkom. Je to psychologické. Ale to, čo je intersexuálne, že čomu sa hovorilo voľakedy hermafroditizmus, sú to deti, ktoré nemajú dobre vyvinuté pohlavné orgány a v určitých prípadoch dokonca ani chromozóm po tej stránke chromozómov sa nedá určiť, či ide o chlapca alebo o dievča. V týchto prípadoch sa snaží im dať určité pohlavie, pretože ho treba začať vychovávať buď ako dievča, alebo ako chlapca. A v tomto zmysle sa chce uistiť, že pohlavie, ktoré sa mu určí, by odpovedalo viac, ako to mám povedať, vhodnejšie pre spôsob bytia tohto chlapca alebo dievčaťa. Existuje centrum pre odovzdanie pohlavia v prípade týchto neurčitých prípadov. Robia tam ale určitý experiment. A je to len, to sú deti, ktoré ešte ani nechodia, majú niekoľko mesiacov. Dajú ich do nejakej miestnosti, kde vľavo sú chlapčenské hračky a vpravo dievčenské hračky. Chlapčenské hračky to sú mechanické veci, ktoré sa hýbu. Tie dievčenské sú to bábiky, šatočky. Privedú tam tie deti, aby si všimli, aby videli, čo si vyberú. Lebo je to veľmi dôležitý prvok na rozhodnutie, aké výchove podrobiť dieťa. Pretože bolo vidno, že medzi normálnymi deťmi všetci chlapci idú medzi mechanické hračky a dievčatka idú medzi dievčenské hračky. A toto už keď majú deti len niekoľko mesiacov. V ďalšia štúdia, veľmi zaujímavá, sa udiala tak, že niekoľkodňové deti dajú ich do kolísky, postielky. Na jednej strane je nejaká mechanická hračka a na druhej strane usmievavá tvár na fotografii. Dokázalo sa, že chlapci viac veľké percentuálny sa dívajú na mechanickú hračku. Dievčatka sa dívajú na tváre. A to sú vedci, ktorí sa pustili do tejto práce a je evidentné, že tu nie je žiaden kultúrny vplyv, pretože tieto deti majú niekoľko dní. Je to nemožné ich kultúrne ovplyvňovať. A to, čo sa dialo ohľadom vedeckého štúdia mužského a ženského mozgu, bolo dokázané, že žena je viac venovaná, určená pre vzťahy. Muž zase na techniku, na novinky. A je to veľmi jasné. A dnes sú preto aj veľmi zaujímavé štúdia, pretože sú mnohé technické štúdia, čo sa týka výskumu
mužského a ženského mozgu. U muža viac funguje ľavá hemisféra, u ženy pravá hemisféra. Tá ľavá hemisféra je viac odpovedná na racionálny spôsob uvažovania. Pravá časť hemisféry je skôr emotívna. Sú to, a to podmieňuje iný spôsob myslenia. Žena viac spája, u nej sú viac prepojené dve hemisféry. U muža sú tieto dve hemisféry o mnoho viac oddelené. Čiže to znamená, že muž má menej schopnosti emotívne reagovať, pretože je v tej logike je sústredený na určité logické riešenie a emócia je akoby do toho nezapojená. Zatiaľ u ženy áno, emócia a racio je viac prepojené. Sú preto viac ženy schopné tieto dva prvky aplikovať. A to veľmi ovplyvňuje, pretože potom ženská vec veľmi tým, že je aj emotívna, nie je zredukovaná. Intuícia nie, že by nebola logickou, ale niekedy nemôžeš ju racionálne sformulovať, pretože je to intuícia, že cítiš, že je to tak, aj keď to nevieš zdôvodniť. Je zaujímavým, otázka je v tom, že žena môže veľmi dobre prispieť k veci, pretože chápe veci poza určité logické elementy, ktoré máme, lebo niekedy logika bez intuície nedôjde k určitým veciam. Ale čo hrozí žene? To, že niekedy nevie dobre rozlíšiť, čo je emotívne a čo je logické. A preto sa môže dopustiť omylu a nechať sa strhnúť emotivitou, citovosťou a rozhodnúť sa zlým spôsobom. Zatiaľ, čo sa to mužovi málo kedy stane, pretože muž vie rozdeliť emóciu vo chvíľach rozhodnutia a preto sa menej dopúšťa omylu. Ale zasa mužovi veľmi chýba mnoho informácií, ktoré by mu dala intuitívna časť. Preto je veľmi dôležitý dialog, lebo muž musí byť obohatený ženskou intuíciou, byť jej otvorený a žena zase musí byť schopná rozdeliť, čo je racionálne a to, čo je emotívne. Porozprávam vám ešte, pretože som sa na tom veľmi zasmial. Jeden prípad pred pár rokmi v Bilbao. Jedno dievča prišla za mnou s veľkou depresiou, pretože nechal ju snúbenec, bola to brilantná, veľmi schopná osoba, ktorá už pár rokov pracovala. Ešte nemala 30, 27, veľmi pekná. Hovorí mi, viete, môj priateľ po 2-3 rokoch som ho nechala. A hovorím, ako to? A on mi hovorí, viete, robil veci, ktoré ja som neznášala. Som mu povedal, vieš čo, buď sa zmeníš, alebo s tebou nechcem pokračovať. A on mi povedal, pozri, je to na tebe, lebo ja sa nechcem zmeniť. To je tvoj problém. A začali na tom debatovať, neustále debatovali na túto tému. Až nakoniec povedala, dosť, ja to už ďalej nezvládnem, nechali sa. Hovorím, dobre, myslím si, dobre. Je to rozhodnutie logické. On sa nechce zmeniť, ty neznesieš toto. Tak je zbytočné, aby ste pokračovali vo vzťahu. Je zbytočné, aby to dobre dopadlo. Hovorím, áno. Je to presne tak. A tak sme sa rozhodli, že si dáme dvojmesačný termín a že sa potom znovu... A hovorím, ale prečo? Veď si práve povedala, že on sa nechce zmeniť. Ty to neznášaš. Prečo ste si dali termín, že po 2 mesiacoch skúsite znovu? Lebo ani ty sa nezmeníš, ani on po 2 mesiacoch. Áno, ale vie, tak sa máme radi. Hovorím, a čo má s tým spoločné? To, že sa máte radi.
Ona nedokázala sa logicky rozhodnúť, lebo jej emotívna stránka bola veľmi silná. A tak, ak som jej dal pochopiť, hovorí, máš pravdu. Nie je to vôbec logické, aby sme sa spolu ešte vrátili, lebo budeme debatovať znovu o tom istém. To bol maličký príklad, ako to niekedy je. Existuje množstvo iných vedeckých prvkov, ktoré by sme mohli prehlbiť, čo sa týka rozdielu medzi mužom a ženou. Dôležité je ale pochopiť, že mnoho prvkov je prirodzeného charakteru. Jedna antropologička, myslím, že je Američanko, ani si nepamätám, ako sa volá, ale nebudem to hľadať, študovala Peggy Rives Sunday, ktorá dlhé roky žila v jedinom kmeni, ktorý existuje na svete, ktorý má matriarchálny systém. Je to kmeň v Indonézii. A ona veľmi jasne potvrdzuje, že antropológia bola vždy pomýlená, pretože antropológia bola vždy presvedčená o tom, že patriarchát a matriarchát sú rovnocenné skutočnosti, iba že sa vymenia úlohy. Zatiaľ, čo v patriarcháte robil muž, v matriarcháte bude robiť žena. To, čo v matriarcháte žena, to v patriarcháte bude robiť muž. Hovorí, ale to vôbec nie je pravda, pretože v tomto kmeni, ktorá mala jednoducho len matriarchálny systém, žena nekomanduje, neprikazuje. Ak sa ich opýtaš, kto tu prikazuje, oni sa prekvapia z otázky, povedia nikto. Všetko robíme spoločne. Prečo? Pretože v kultúre feminilného charakteru, ženskej kultúre, sa viac vyzdvihuje kolektívny aspekt. Zatiaľ, čo v mužskej kultúre je skôr zdôraznená hierarchia. A tak povedia, nie, v našej kultúre nikto neprikazuje. Je to kultúra, ktorá si veľmi cení skupinu, spoluprácu, vzťahy, sú veľmi pacifickí, nie sú násilní, ale úlohy sú tie isté, ako v iných kultúrach, že muž ide na lov, muž bráni spoločnosť, žena zostáva doma. Iba len to, že žena má tú veľkú váhu a priezvisko i dedičstvo sa dáva skrze ženu, podľa ženy. A táto antropologička hovorí, už nemôžeme hovoriť o matriarchalizme, lebo tento prakticky neexistuje. Lebo to by znamenalo moc ženy, prikazovanie zo strany ženy. Tam to neexistuje. Existujú patriarchálne spoločnosti, to áno, ale nie matriarchálne, iba ak matrilineárne spoločnosti, kultúry, ktoré odovzdávajú dedičstvo i ostatné hodnoty prostredníctvom ženy, cestou ženy. Je to rovnováha, kde obidve hodnoty sa schádzajú na tej istej úrovni a spoločensky sa uznávajú. A to chýba západným spoločnostiam, pretože pomaličky sa feminizmu podarilo urobiť určité kroky, ale ešte veľa chýba. Problém je, že tento radikálny feminizmus, to, čo je chybou, je, že žena sa má stať mužom, muž ženou. A vlastne sa snaží a tým pádom vlastne aj žena stráca svoju ženskosť. Je to patriarchalizmus radikálneho charakteru a ak ideme k teórii gender, dojde to do bodu, kde sa zničí všetko ženské a všetko mužské. Lebo nemá byť nič, čo by rozdielovalo muža a ženu. A skončím vtipom. Jeden pán sa prechádzal po ulici a vidí individua, ktorý ide okolo a nechápe, či to je muž, či to je žena. Hľadí na ňo
a nahlas komentuje. To je neuveriteľné. No kde skončíme? Veď to už nie je možné. A ďalší vedľa príde k nemu. A čo sa deje? No čo sa deje? Pozrite sa, pozrite. Vidíte toho človeka? Povedzte, je to muž či žena? Druhý sa na neho pozrie. Je to jasné, veď to je žena. Ako ste to zistili? Veľmi jednoducho. Je to moja dcéra. Ó, prepáčte, nevedel som, že vy ste jej otec. Nie, nie, ja som jeho matkou, jej matkou.